Tak co, kluci, vytáhneme naše orly, nebo co to je? Jak se jmenuje ten, ta historika? Všude to, počkej, já si pustím nějaký sound, nějaký pěkný playlist. Meanwhile. Laké, co tady je hrát? Nemůžu. 279 čekám. Ale nebudu hrát 279, tank je úplný top. Aha, takže urážet tank budeš. Ano. Myslím, že bych som víc jehol. No to na co myslíš, než Fallhotech, prosím ti, děkuju. Ok. Ale zatím to bude lepší. To tam padne ta session. Jo, já nemám nikoho, kdo by mi to střílal, vole, to tyhle hrajou heaviny. Jdu. Já beru turbínu, jedu na hill. Same. Totálně se tam rozsekám. Vrum, vrum, vrum. Dá teď mu kostel, to bude jako rozumnější, ty stejně budeš za Haldown, ne? Na Haldownu s tímhle? Ano. Tak jo. No, takhle se pozná úplně zbytečný týpek. A jdu zvracet tady toho svítí a mám 400 spotů. To dobrý, ne? No, to je perfektní. Tady je grill a openu. Kámo, vážně, IE7 sedí tady a blinduje mě? Proč ne? Ty, já jsem trafil přesně mezi nich. Tak jo. Armor nebyl zasažen, to je tam. Hej, spotat IE7 z lesejka. Kámo, lakere, střílej to. Ej, já to nevidím, mám to mimo render, ne? To je chyba, kolego. No, vybral jsem si ten slabý, jako ten málo pancéřovaný tank z nich. Nestačilo to teda. Aha, ten uděz má střela, tak ho spotní, ne? Barákem. Budu mít celý výmluv, jak ty. Paráda. Platí Arta střílí nestunovací. No, nabil jsem si to CR, abych to probil s damage, nevyšlo to. To moje hra v kusky dneska. Průměrná, no. Kamu Arta nedopne 18 AP, no, tak já nevím. Probíjou učko? Ne. Je to prostě jenom zablokovat. Pravdě by to bylo velmi zábavná. Další hrát už nechci. No, to je hrozný rak, tyhle. No your place, trash. Kamu, tady to nevidím moc dobře. Prostě měl to město, aby jsme rozbili to město totálně. Nevím, nemám to tam rád, jsem chtěl to. Oturbovaný dojet. Dobra. Jsem mrtvej, no, oni tady mají Ebra na pasiv. Jo, tak teda jo. Mě zabij ten Ebr, kámo, ten stojí tady někde. Nabijím, no. Vyjedu ho. Počkej, já tam posílám jejich Ebr, teda našeho Ebr. Ten Ebr je vole možná na konci. Už mě to jako nebaví. Já nič, já jdím buvač, ahoj. Čus, čus. No, já tu. Super. Ježišmarja, prostě proč? Aha, ahoj, dobře. Tak tady se bojím, že bude problém jakákoliv mise. No potřebuju, to mám. Zabít dva tanky na 100 metrů nebo míň. Děkujeme, posíláme klíčenku. Kámo, další tady přijel, kurva tý množírny. Těžký hardcore, jsem dohrál kredit, co jsem měl, my padneme. Vy tam spuchnete, jak se říká. Jsem právě bouncnul 62, no. Ty binda. Krám teda se jí bojí. To je taky takový spuchlý tank, no. To mě tu vyjedete ve postovace na Bčko a 100 Lto. Já se bavím, vole. No ty 279 se radši bavit nebudeme. To jsem taky, vole. Najedeš sem k tomu, že jo. Na proxy spot, vole. Idiot. Jo. Blbý, že jsem ve stunu, no. To se nehodí úplně. Že to tam dělá za mnou ta 289? To mě to malinko zhoršilo, jakoby. Až se. Když by píkal tím vrchem, tak... Ale to je úplně, to je irrelevant, že jo. On odjel z midu a přijel mi sem. Takže jsem tady měl proti sobě jenom 6 tanků. Moje chyba, měl jsem to zahrát víc. Koukám, on nevyhrál ty trady s tebou crazy úplně. Kámo, do mě střílí vlastní Zortes, no. Proč bys si ho zabil, viď, holajta, ty. Kdy já jsem mrtvej. Doslova dojel ke kamenu. Tam nedostanu. Pattern a vytlačil mě.
Je to kámoš? No, jsem rád, fakt. Super. A nezníš ta vůbec? Haha, vedu. No hečkem, začte nám. Jo. Ej, to pávo? Kebuli nebo co ty vole? Jedná už ty vole, ježišmarja, uhni brácho. Ježišmarja! Retard ambulance přijela. Ty jsi problémy? No, co mám dělat jako? Tak ti to jsou dobrý no, střelci. Ale vokůj tě probijou už. Dobrý no. Tak nic, kolego. Tak jo. Sleduj. Learn to play. No, písmo má lepší bitvu. No počkej, ujíma ještě full HP sedmici? To je afrikovo. Že možná vzor nebude papat. Bude. A. Mám s prasetem 3K s hečkama, no, na dvě rány. Zase píš stoupá do výš. Jak pila, kolego. Ale byla ta bitva asi o 4 000 lepší, než jsem myslel, že bude, takže. Takže dobrý.